Je to mrtvý, bez povídání, bez pohybu. Hrajem. Ale nemluvíte! Thank you.
Suchy už taky prober, sakra, reaguj! Ale jeden kluci, probudíme se, je to mrtvý, je to bez mluvení, bez pohybu, ale jeden, výborně. A nenechte dýchat! Šmení, už neví! Dojeďo! Máme! Máme! Háze, hned! Pryč! První! Pryč, vápna! Oh, I'm not going to be able to.